Takže prvním krokem pro vložení nemovitosti je vložení základních údajů. Základní údaje nebo vůbec založení nové nemovitosti. Postavíte se na menu nemovitosti, vyberete nemovitost vložit novou, nebo pokud jste v přehledu nemovitostí, použijete nová nemovitost. Jakmile začnete vyplňovat základní údaje, je to vlastně jenom formulář. Každá položka je zde jasně popsána. Položky, které je nutné vyplnit, jsou vždycky označené červeným symbolem. Takže začínáte postupovat. Byty, jakmile vyberete hlavní kategorii, vyberete upřesnění typu nemovitosti, položky vybíráte jenom na základě selektů, případně datumovníků, vyplňujete věci, veškeré položky se vám automaticky nastavují. Pokud nechcete vyplnit a není to uvedené jako důležité nebo vyžadované, nemusíte vyplňovat. Pokud nechcete uvádět cenu nemovitosti, stačí zaškrtnout neuvádět cenu nemovitosti. Napíšete si název nemovitosti, vyplníte popis nemovitosti, zadání adresy probíhá na mapě. A uložíte. Jakmile uložíte základní údaje, systém všechno odkontroluje. Pokud se objeví chyba, jste upozorněni na všechny chyby, které jste udělali. Pokud vyplníte všechno správně v pořádku, systém vám poděkuje, řekne, že byly základní údaje vloženy a automaticky vás nechá vyplnit technické údaje a vy můžete pokračovat.